V letošním roce už zaznamenáváme signály, že ekonomické ukazatele se začínají výrazně lepšit. To se odráží i na naší činnosti, kdy nám postupně roste zájem a poptávka o úvěrové produkty, které chceme podpořit novou produktovou řadou, kterou máme nachystanou a kterou bychom chtěli spustit teďka od května. V rámci realitní činnosti sledujeme zvýšený zájem o prodej našeho stávajícího portfolia, kde za sebou máme rekordní kvartál v prvním kvartále letošního roku, vůbec historicky nejsilnější v rámci realitní divize. A sledujeme také zlepšenou situaci na trhu s pohledávkami, kdy se nám daří inkasovat pohledávky daleko více než v loňském roce. A to, že jsme v loňském roce udělali rekordní počet opravných položek a odpisů, se o to více výnosově a ziskově propíše do letošního roku kdy jsme museli reagovat na některé legislativní změny týkající se exekucí insolvencí. A o to více právě budeme mít výnosy v letošním roce, protože technicky účetně se to projeví hlavně v roce letošním. A co se týče finančních výsledků, tak očekávám, že letošní rok bude dobrý, a výrazně lepší než ten lonský a vrátíme se na ten růstový trend, který jsme měli v tom prvním desetiletí, a dá se tak shrnout, že loňský rok byl takový transformační, úklidový, kdy jsme čistili portfolio úvěrové. A negativně se na tom samozřejmě projevily vystvíšené úrokové sazby a zvýšené náklady na zprávu dluhu. Ten se nám poprvé v historii dokonce podařilo snížit, takže jsme narostli v zadlužení a naopak klesali a klesáme i nadále v letošním roce. A za zmínku rovněž stojí, že letos dokončíme První náš developerský projekt, kdybychom do Vánoc měli mít postavenou palachovku a na podzim spustit prodej našeho prvního rezidenčního projektu na Kostelíčku. Developerský projekt Residence Kostelíček je naším prvním rezidenčním projektem v rámci developerské činnosti, kterou se zabýváme. Jedná se o projekt v centru Pardubice, kdy jsme koupili starou prodejnu. A potravin, aktuálně řešíme její demolici a už máme připravený projekt nové sedmipodlažní budovy, kde, bude v prvním patře, kde budou v prvním patře nebytové prostory a dále tam bude šest pater bytů, celkem se jedná o 83 jednotek. Součástí bude podzemní parkoviště, parkoviště ve dvoře a je to projekt, který bude, si myslím, pro Pardubice velmi zajímavý, protože je zajímavý nejenom svou lokalitou, ale vůbec tím technickým zpracováním kdy jsme si pro návrh této budovy vybrali Přední České architektonické studio, unit architekti z Prahy a docenta Tichého, který přednáší na ČVUT a je uznávanou kapacitou ve svém oboru. A zároveň jsme se chtěli, chtěli nabídnout místním rezidentům standardní kvalitu bydlení, to znamená, projekt se bude vyznačovat velmi zajímavou fasádou, vůbec pojetím té fasády, jinak než se jsme zvyklí. A budou tam trojskla v oknech, budou tam podlahové topení, a opravdu to bude budova, která se bude vyznačovat velkým nadstandardem a věřím tomu, že si velmi brzy najde své kupce. Kostelíček není ale jediným projektem rezidenčním, který připravujeme. V letošním roce jsme dotáhli druhý projekt, a myslím, jako technicky, právně a finančně, a tím je rezidence Karlovina. Jedná se opět o budovu v centru města ve zástav, starší zástavbě. A kterou hodláme kompletně předělat, a přidat další patra a výsledným produktem by měla mít velmi zajímavá budova, která se stane dominantou a Pardubické čtvrtí Karlovina. A bude tam nějakých 20-30 bytů, dvě parkoviště, nebytové prostory a zase to bude tak, jak se snažíme a obecně ty naše projekty koncipovat, bude se jednat o nadstandard co do uživatelské plochy, tak i estetiky tak, aby lidé, kteří tam budou chtít bydlet a kteří si budou chtít koupit nemovitost, byli spokojení a byli šťastní, že mohou bydlet v tak krásné domě.